David Jones byl pánem moře, ale nevždy byl tak krutý, jako je ve filmech. Sloužil kdysi bratrskému sněmu? Co znamená potitulková scéna ze Salazarovy pomsty, kde se objevil i přesto, že už měl být mrtvý? A jaká je jeho minulost? David Jones byl jednou smrtelník a pirát, ale jeho minulost je zahalená tajemstvími. Víme ale, že se zamiloval do mořské bohyně Calypso. Ta mu dala loď bludný Holanďan a s ní i povinnost přivážet duše zemřelé do posmrtného života. Tato loď se ale uměla i teleportovat, a to do říše Davyho Jonese. Za to všechno ale musel Jones platit, a to tím, že mohl na pevninu vstoupit pouze jednou za 10 let. Další dekádu tedy David Jones plnil svědomitě jeho úkol a přenášel duše zemřelých. Když se však po uplynulých 10 letech konečně dostal na pevninu, tak tam na ní Calypso nečekala. Jako bohyně moře totiž byla stejně proměnlivá a nestálá jako právě samo moře. Jones si tak myslel, že ho Calypso oklamala a rozhodl se, že bude za pomoci Krakena napadat ty, kteří ohrožovali piráty. Získal si tak jejich důvěru a když se konal první bratrský sněm, tak mu prozradil, jak uvěznit Calypso v jejím lidském těle. Bratrstvo Calypso chytilo, provedlo rituál a uvěznilo ji. Tato mocná vůdů praktikantka byla později známá jako Tia Dalma. Miloval jste ji. A pak jste ji zradil. Zanedlouho poté si pak David Jones kvůli zármutku a pocitu viny vyřízl své srdce a zamknul ho v truhle mrtvého muže. Tu ukryl na Isla Cruces, aby byla daleko od něj a od případných zbouřenců na bludném Holanděnovi. Klíč k truhle si nechával pořád u sebe v nově vzniklé díře místo jeho srdce. Kdokoliv, kdo by se totiž zmocnil jeho srdce, by ho totiž mohl vydírat a tím ovládat jeho i bludného Holanděna. Dokud se však jeho srdce nikdo nezmocnil, tak zůstával Jones nesmrtelný. Po vyříznutí svého srdce přestal David Jones plnit svou povinnost a začal obrůsat různou mořskou faunou a florou. Námořníci po celém světě se ho začali bát, a to právem. Posílal totiž ke dnu s Krakenem nespočet lodí a přeživším námořníkům nabízel možnost odložit smrt, čímž je de facto donutil, aby se přidali do jeho posádky. Vy zase můžete ke dnu poslat tlačítko like. Bojíš se smrti? David Jones se zajímal o Cortézův meč a tak poslal, teda spíš donutil kapitána Torrence, aby mu ho přinesl. Ten byl však neúspěšný a tak se Jones setkal s Jackem, který ten samý meč nedávno daroval Tie Dalmě. Jones tak dal Jackovi za úkol, aby mu donesl hodinky, za pomocí kterých by se mohl vrátit do minulosti a potkat se s Calypso. Na toto setkání však nějak Jack i Jones zapomněli a znovu se setkali, až když bratrský sněm povolal Jonese na loď strážce zákonníků Edwarda Teaga. Na Trubadouru měl Jones za úkol identifikovat kapitána, který přepadal i ostatní piráty a porušoval zákoník. Správně označil Borise Palachníka a také pomohl najít jeho spojence. Kapitáne, chci nahlásit vzpouru. Řeknu prstem a ukážu jména. 5 let poté byl Jones znovu povolán, tentokrát ale Jackem Sparrowem, který se potopil s Perlou a ocitl se v Jonesově nadpřirozeném světě. Jack nabídl Jonesovi dohodu, kterou všichni známe. David Jones mu vyzvedne Perlu, která byla potopena na příkazy Lorda Cutlera Becketa a Jack bude jejím kapitánem 13 let. Poté se Jack stane členem posádky Holanděna na celé století. David Jones s touto dohodou souhlasil a Jackovi Perlu, která se tehdy ještě jmenovala Vicky Trench, vyzvedl. Jack byl jejím kapitánem ale jenom 2 roky, protože poté vypukla spoura vedená prvním důstojníkem Hectorem Barbosou. Zanedlouho poté se už nesmrtelná posádka Perly zbavila štruple Billa Turnera, kterého nechala přivázaného ke kanónu na mořském dně. Ten se rozhodl si místo tohoto prokletí vybrat jiné a stal se tak na 100 let členem posádky Holanděna. Jako jeden z nejmladších na lodi byl štruple byl poslán za Jackem, aby mu dal černou skvrnu, protože jeho 13 let uplynulo. Jones se mezi tím věnoval obvyklému programu, a to potápění lodí a nucení přeživších, aby se přidali do jeho posádky. Lačně se vrhne na toho, kdo má černou skvrnu. Části dalšího příběhu nám jsou známé z filmu. Jack se pokusil dát Jonesovi vila jako duši, kterou mu dlužil, ale Jones po něm chtěl dalších 99. Jedné deštivé noci ale Jones slyšel zvenku ránu a tak šel zjistit, co se děje. Jimmy Lex měl bičovat Villa Turnera a tak dal David Jones jeho otci na výběr. Buď bude bičovat Bowsen nebo on. Věděl, že si vybere to, že bude bičovat on, protože Jimmy Lex byl známý tím, že při každé ráně odpadne kousek masa. Ten samý večer pak hráli David Jones, Will a štruple byl hářovi kostky. Díky ním se Will dozvěděl, kde má Jones schovaný klíč k truhle a ten pak v noci ukradl.
David Jones se ho pak vydal pronásledovat. Když ho nenašli na lodi edinburský obchodník, kterou zničili, tak se vydali na Isla Cruces. Ta truhla už není v bezpečí. Plujte k ostrovu Isla Cruces. Chci tam dorazit první, nebo nastane peklo. Protože ale David Jones sám nemohl na pevninu vstoupit, poslal tam část své posádky. Ta mu truhlu přinesla a David Jones se tak vydal pomstít Jackovi. Toho nakonec spolkl Kraken i s lodí a tak se David Jones na znamení svého vítězství chtěl přesvědčit, že je v truhle jeho srdce, ale to tam nebylo. Vy se ale můžete přesvědčit, jestli už jste klikli na tlačítko odebírat a pokud ne, tak to napravte. Bludný Holanďan se tak vydal do místa, odkud jeho kapitán cítil volání svého srdce, do Port Royal. Tam nalezl stejného člověka, který donutil Jacka, aby se zavázal ke svému dluhu, Cutlera Becketa. Před ním na znamení respektu ke svému novému pánovi sejmul svůj klobouk. Máte ten kompas? Ne. Srdce Davyho Jonese. Jones tak byl nucen sloužit východoindické obchodní společnosti a hlavně lordu Cutleru Becketovi. Ten mu přikázal, aby zabil Krakena. Jonesovi se rozkazy Becketa samozřejmě nelíbily a tak když ničil pirátské lodě, tak nenechal ani jednoho živého. To rozzuřilo právě Becketa, který chtěl piráty vyslýchat a tak nechal srdce přemístit na Holanďana, aby připomínalo Jonesovi jeho povinnost a kapitánem lodi a admirálem pak jmenoval Jamese Norringtona. Ten však pomohl utéct posádce lodi císařovna, kterou Jones vezl k Becketovi, ale byl přitom probodnut Billem Turnerem. Jones se ho před smrtí ještě pokusil nabrat do posádky, ale James ho probodl a zemřel. I když se David Jones poté pokusil ovládnout loď, tak jeho srdce ovládl Mercer a tak Jones musel uznat jeho nadvládu nad lodí. Holanďan je pod mým velením. Poté následoval rozhovor mezi Billem Turnerem, Cutlerem Becketem a Davem Jonesem v kajutě na lodi Endeavour. Poté se Jones vydal navštívit Calypso na palubu Perly a zanedlouho vypukla bitva mezi východoindickou obchodní společností a piráty. Při souboji ve víru Jones bojoval s Jackem o truhlu a klíč, ale nakonec se obou věcí zmocnil právě Jack. Když Jones zjistil, že Will miluje Elizabeth a naopak, tak probodl Villa. Co však nečekal, byl ale útok štruple Billa. Během boje s ním najednou ucítil bolest v hrudníku a když se otočil, tak uviděl právě Villa, který za pomoci Jacka probodl jeho srdce. David Jones zvolal Calypso a spadl do víru. V zápistích jednoho člena východoindické obchodní společnosti pak bylo, že o Jonesovi se tradovalo, že je mrtvý, ale nikdo proto důkaz neměl. Také se prý znovu setkal s Calypso, která ho pořád alespoň trochu milovala. Calypso. Pro většinu diváků ale byla překvapením existence a obsah podtitulkové scény se Salazarovy pomsty. Pokud nevíte, o co se jedná, tak vám její obsah nastíním. Will, který se konečně mohl znovu a tentokrát už napořád potkat s Elizabeth, s ní ležel v noci v posteli, ale měl noční můr, že se David Jones vrátil. Ten měl otevřít dveře pokoje Turneru, kde byl vidět jeho stín na zemi, kapadlatý obličej a klepeto místo ruky. Potom zvednul svoje klepeto a víc jsme se už nedozvěděli, protože v ten moment se William probudil kvůli blesku, který venku udeřil. Will objal Elizabeth a spal dál. Kamera však pak klesne dolů a my můžeme na zemi vidět odpadlé korýše, které měl na sobě právě David Jones. Tato scéna nám tedy říká, že se pán moře znovu vrátil. Proč ale? Ještě než vám řeknu svůj názor, tak bych byl rád, kdybyste se o ten svůj podělili dole do komentáře. Za mě je zde pár možností. První z nich je, že ho oživila Calypso, se kterou se znovu po své smrti spojil. Další a mnohem méně mysteriózní je, že filmaři potřebovali prostor pro zápletku v dalším dílu, který pro vás můžu rozebrat, když napíšete do komentáře Piráti 6. Otázkou ale je, jestli se v něm David Jones objeví a jestli bude znovu kapitánem Holanďana. Je totiž možné, že když se zlomily všechny kletby moře a Will nechal loď na pobřeží, tak se na Holanďana David Jones vrátil, protože... Holanďan musí mít kapitána.